Tak, já po půlhodinové pauze, kdy jsem tady hledal defibrilátor kvůli tomu Haškovi, tak tady byly vlastně už jenom tři boxíky, takže necháme si to pak úplně to nejlepší nakonec, tak teď si dáme Free Ultra. To je bonusový boxík, který neměl vrch na cenu. Je to 8.9, 2008.9. Velmi dobrý plnění. 24 balíčků, tuším, že po 8 kartách, ano. A může tam toho být opravdu relativně dost, jako jsou tam pěkný insertíky, krásný řadovky, paralelky, gold medaliony. Tady si myslím, že ještě jedna v každém balíčku. No, to testíme. A takhle teda vypadají řadovky. Tady konkrétně White Runner, blbě se to čte. Mně takhle z toho úhlu Rod Brindamour. Tady to je Jason Pominville. A tohle je jeden z prvních insertíků, Henrik Zetterberg, Season Crowns. 13 playoff goals. To si dáme na stranu a paralelka Marc-André Fleury. Mají docela slušný paket tyhle ty paralelky. Tady je kartonek. Dáme na stranu, Sidney Crosby na řadovce a Andrew Koliano na řadovce. A jo, pozor, ještě Eric Johnson na řadovce. Tak, si to budu takhle dávat teď tam teda sám. Pavlíče Cinkat. Tak. Jonathan Taves. Jeremy Malkin, Tim Thomas, na pěkným záběru. Další insertík, Difference Makers, John Thornton. Tohle to je Brad Boys na Gold Medallion a tohle to je nádhera, to jsou ty insertíky X. Nevím přesně, jestli jsou to Essentials Credentials, nebo jestli jsou ty Essentials Credentials jenom v té paralelní verzi, ale tohle je teda nádhera. Tady jsou tři v boxíku garantovaný, takže tady hned první pěkný pro Colorado. Ještě máme dál Mike'a Ribeira, Saku Koivu a Marka Svatoše. Tak. A to možná nebudu dostřelovat, protože máme to docela dost pomalý. Můžu to dávat rovnou na sebe všecko. Tak. Shane Doan, Mike Modano, Damon Lankou, tady je Ultra Rookie, tohle je Ilya Zubov, tuším. Ano, si ho pamatuju, ještě podle toho obličeje. Power Ranger, kartonek, to byl samozřejmě medalion. Tady je Alexander Radulov, teď se spekuluje, se vrátí do NHL, Mike Greer a Pierre Marc Bouchard. Mike Knubel, Marc-André Fleury, Johan Franzén, Marc-André Gragnani. Vojtek Volský na gold medalionu, kartonek, za ním schovaný Lee Stempiak, Dion Fanův a Brent Seabrook, dva kvalitní obránci. Chris Higgins, Henrik Lundqvist, Carey Price a insertík Sidneyho Crosbyho, a je to Scoring Kings, Martin Byron na goldu. A první jersey, a ne vůbec nezajímavá, protože tohle to je Jeremy Roenick a v San Jose, hodně dobrá trefa. Sice tohle je zřejmě z Phoenixu ten kus jersey, ale v San Jose mít Roenicka na jersey není vůbec špatná trefa. Tak Roberto Longo, Paul Ranger a Patrick Eliáš na řadovce. Patrick Kane. Dustin Penner, Jason Arnott, tady další pěkný insertík, Francis Player, Vincent Cavalier, Saku Koivu, kartonek, Joe Thornton, Brian Campbell, Eric Stahl. Vidíte, že zase máme za sebou pár balíčků a těch insertů tam byla požehnaný docela. Pustá jedna jersey teda už. Pavel Daciuk, Mikko Koivu, Olaf Kelci, chtěl jsem říct Braden Holby. Marty Turco, jeden karton a tady je Ilya Zub, ne, to je Jess Winchester, je to rookie karta, ale ve verzi Gold Medallion. Kdyby z něj něco bylo z kluka, tak je to pěkná trefa. Nikolaj Chabibulin, Nikolaj Žerděv a Niklas Lidström, samej Nikolaj Niklas, tři za sebou, neboli Nik. Latendres, Vesa Toskala, Andrej Mesároš, Difference Makers Petr Forsberg, Rod Brindamour na goldu. Tady je kartonek. Tohle je Michal Rosíval ještě v Rangers, Tomáš Plekanec
Adam Glíry, dva Češi v jednom balíčku. To vždycky potěší. Henrik Zetterberg, Brian Giunta, Brandon Morrow, Frances Players, Joe Sakic, parádní trefa, gold medalion Nick Antropov, karton, tohle je Steve Bernier, jo, Steve Bernier, Dan Ellis, Vojta Volsky, tak, Petr Forsberg, Brad Boyce, Nick Antropov, Niklas Lidstein na Difference Makers, jeho kolega Van Franzen na gold medalionu. Kartonek Tobias Enstrem, Jared Ball, Jonathan Číků. Jiří Tlustý, Sergej Gonč, ne to není Gončar, Fjodorov, Jovanovský, další inzertí Henrik Sedin, Scoring Kings, Patrik Eliáš na goldu, to je slušný. A tady je další jerseyna, a taky není vůbec špatný jméno, Justin Williams, tentokrát v Carolině. Hráč, který, jestli se nepletu, loni dostal, nebo předloni dostal Conn Smythe Trophy pro nejúžitečnějšího hráče playoff, tam byl opravdu neuvěřitelný, Alexander Ovce, Andrej Kopitar. Nevím, bo někde asi půlce, nebo nevím, možná lehce za Scott Gomez, Jay Baumeister, Ryan Mellon, Boris Valábik na ruky, dobrá trefa, Marek Svatoš na goldu, dva Slováci za sebou, pěkný, Paul Karjak, St. Louis, Alexej Kovaljov a Olli Jokinen. Trošku přidáme. Tak, Jimmy Pitkinen, Lombardy, Stride, inzertík, scoring king Daniel Alfredson, Matsumi na gold medalionu, dobrá trefa pro Toronto. Chris Pronger, Martin Brodor na moc pěkný řadovce. Jonathan Bernier, stejně tak. Brian Ralston, Daniel Paje, ano. Patrick O'Sullivan, Derek Brassard jako rúký, Tomáš Kabrle na goldu, další dobrý gold pro Toronto. Tohle to je Mats Sundin, Joe Sakic a Martin Biron, dvě legendy za sebou. Sundin a Sakic. Sundin, aby Toronto potřeboval jako sůl, co říkáte? Milan Michálek, Ryder, Mike Smith ještě v Tampě, Alexander Ovečkin, Season Crowns. Tohle to je Colby Armstrong na goldu a tady máme další ex, je to prodala Marty Turco, který už sice nechytá, ale nádherný inzert. Tohle je opravdu naživo jedna z nejhezčích karet, je fakt pěkný. Rick DiPietro, Jussi Jokinen, Alexander Frolov, tuším, ano. Tak, máme tady poslední asi 8 balíčků, možná 9. Nabokov, Justin Williams, Rostia Klesla, Pol Šťastný. Na inzertíku Robert Longo na goldu, tady je kartonek, Daniel Alfredson, Gilbert Brule a Markus Nyslund. Ano, tak asi ještě 8, tady Matrix Kunic, Patrick Sharp, Jose Theodor, Jason Pomine na goldu. A ještě jeden gold a to je Jordan Lavallee pro Atlantu, to znamená Winnipeg. Nic moc ruky asi, i když dobrá, jako v podstatě dobrá trefa. Josh Harding, Daniel Carcel, Terry Filppula. Myslel jsem dobrá trefa v případě, že na ní bylo nějaký dobrý jméno. Lavallee určitě ten díru do světa neudělal, to asi všichni dušíme. Siomin, Miro Šatan, David Legvon, Petr Forsberg na goldu. Na goldu máme hodně dobrých jmen, to je výborný. Další nováček, Tom Kamanach. Taky asi úplně nic moc. Nathan Horton, Sergej Gončar a pěkná karta Ilie Brizgalova z Phoenixu. Ve Phoenixu to byl pan Goleman. David Booth, Mark Stahl, Matthew Gayron. A no, Rookie Redemption, dobrá trefa, ale bohužel ta nám bude propadla. No. Můžeme to zkusit
zaregistrovat, Red 8. Juni Pitkén, samozřejmě vy, jako nemyslím my, ale vy. Tomáš Kabrle, Brendan Dubinský, my se samozřejmě podíváme, pro koho je. Antoán Vernet, jestli to někde bude najít snad, jo. Zach Perizí ještě v New Jersey, Salere, Tanguay, další pěkný inzertík, Matce Sundina, Frances Player, Mike Knubel a poslední ex, Rick Nash, Columbus. Sean Horkov, Todd Bertucci, Lukas Backstrand. No a poslední čtyři balíčky. Tady je Mika Kiprusov, Ryan Kessler, Daniel Bie, Dan Ellis, Season Crowns, 92,4 úspěšnost. A dneska o něm nikdo neví. Brendan Dubinsky, Karton, to škoda. Drew Stafford, Ken Ward, pěkná karta. Ryan Smith. Dwayne Rolson, Kari Ramo, ten se vrátil do NHL. Po delší době Ryan Miller, nováček, Theo Pacman, taky asi nic moc, gold medalion, Joe Sakic, to je velmi dobrý. Jsou karty, které budou mít Beckett a někde kolem 5-8 typuji, tyhle ty lepší jména. Bill Guerin, Mark Savard a tohle je Eric Perrin. Tak Milan Hejduk, Mike Comrie, Sam Gagne, pěkný insert Rikaneše, Scoring Kings, Wade Redden na goldu, Kartonek, Jean-Pierre Dumont, Mike Camilleri, ale tady už je to karta pro Calgary, tady vidím, Brit Richards z Dallasu, si nepamatuju, že už takhle dlouho byl Stampy pryč, já myslím, že tam, ještě, že tam zase tak dlouho jako pryč není, a je. Glenn Murray, poslední balíček, Marty Turco, Colby Armstrong, Dan Ellis na goldu a no tady máme pěknou trefu pro Nashville a to je Ice Medallion, paralelka, ta je limitovaná ze 100, 21/100, pěkná trefa pro Nashville. Jsou to krásný karty, ty Icey, teda padnout, jo, Ice Medallion, no, jako do bodra, ale moc pěkný. Jerochtine, Alex, Andrej Markov a střelec Phil Kessel jako poslední. Tak, nemáme to bohužel rozdělený, ale těch skvělých karet nebo těch lepších karet nám bylo opravdu hodně a v rekapitulaci si to určitě ukážeme.